Dobrý den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová. A tento díl si užijí všechny milovnice léta, prázdnin, dovolenkových aktivit, protože za mnou je kolekce Soukomfy. Soukomfy přináší pohodlíčko, skvělé materiály a výborné střihy za dostupné ceny. A kde ty kousky, které vidíte za mnou najít? No přeci na www.lagabriela.cz. Soukomfy, to je pohodlí, to je krása, no a my máme v názvu to, že si budeme povídat o materiálech vhodných na léto. Samozřejmě jsme zleva zprava probrali len. Len bych doporučila od značky Kira nebo Nydenmark. Tady máme jeden poklad v kombinaci s bavlnou, takže i kelnu se dneska dostaneme. Nicméně budeme si povídat o trošku lehčích materiálech, protože mnoho z vás třeba balí na dovolenou a letíte letadlem. A tam je důležitá také váha, vejce do kufru. Já doporučuji rolovat kousky, to znamená poskládat a zarolovat do ruliček tak, aby se vám nevytvořily sklady, protože když s těmi kufry hážou na tom letišti, tak většinou opravdu ten obsah letí na jednu stranu a má zkušenost říká, že když zarolujete do ruličky, máte absenci skladu a ty kousky jsou potom takové rovnější, mnoho z vás to řeší, tak jenom takový malý tip, trik, jak na to. No a my už pojďme na to, co mám na sobě, protože začínáme rovnou pruhovanými kousky. Takový twin set, akorát se skládá z kalhot, které jsou uvolněné v rovném střihu, ale je to ten volnější střih, který je tolik aktuální, klínové kapsy, guma v pase a nahoře halenka do V-čka, která krásně prodlouží partii trupu, no a samozřejmě trošku kryje ramena, takže vše v odlehčené viskóze a my u proužku ještě zůstaneme a vrátíme se oklikou k tomu velmi dobrému materiálu na léto a tím je len. Soukomfy vytvořilo šaty kombinace bavlna len a já vřele doporučuji ženám, které chtějí takové ty jedny šaty na snídani, kde to prostě na sebe natáhnete a běžíte. Samozřejmě jsou velice vhodné i do města, protože tím, že jsou pruhované, nemají žádné kvítky, vyšívání a nic podobného, tak si myslím, že užijete skvěle jak na dovolené, tak potom ve městě. No jak vypadají oblečené, na to se pojďme podívat právě teď. Pro někoho krčivý materiál a není příliš vhodný na cestování, tak to slyšíme my. My tu krčivost odpouštíme právě pro ty skvělé vlastnosti. Nicméně existuje jeden výborný, chladivý materiál vhodný na cestování a tím je viskóza. Já vám ukážu tady na těch šatech, že toto je přesně ta úprava viskózy, kterou budete milovat právě na cesty, nebo například, když jedete na svatbu a chcete z auta vystoupit nepokrčená. Ona má takové mírné vroubkování, já nevím, jestli to na té kameře půjde vidět, ale tyto šaty nejenom na dovolenou, ale také na všechny svatby, oslavy, křtiny jsou skvělou volbou pro všechny typy žen, protože můžete nechat takto výstřih, anebo na bardotku, to znamená ramena ven, můžete kasat rukávek, je zde gumička a gumka v pase, která se úplně skvěle podkásne, takže se tam schová i bříško, i vlastně partie boků, lehké nástřihy na straně a sukně je vlastně rozevlátá, takže i širší boky skvěle usadíte do těchto šatů. Za mě překrásná barva, která je dostudená a má takový jemňonký podkres do šera. Takže báječné šaty na všechny tyto příležitosti, o kterých jsme si řekli. A protože Soukomfy myslelo také na ženy, které milují spíše overaly nebo komplety,
Je to ta praktičtější část overallu, protože když máte overall sešitý dohromady, prostě mnoho z vás říká, že nevíte, jak s ním naložit. Toto je ta praktická část, která vlastně, když se takhle propojí, tak nám nahradí ten overall, nicméně pořád je to více funkční na to WC. Opět guma v pase, uvolněnost, lehkost materiálu a halenečka k tomu. Jak vidíte, můžete prokombinovávat i s tím proužkem a vytvořit si opravdu skvělé sety do vašich šatníků. A pak, když zabalíte tyto dva komplety, tak dá se říct, že po každé půjdete úplně, úplně jinak a bude to prostě taková ta hra, kterou my v módě milujeme. A jak ta růžová vypadá oblečena, pojďme rovnou na video. Můj tajný tip trik na balení do kufru je právě tato viskóza a vy můžete vidět jinou barvičku, než jste viděli na videu v té růžové, kdo má rád citější, výraznější barvy. A barevná typologie je opravdu výjimečná znalost, když víte, který typ jste. A já zdravím Vlastu Neuwirthovou, protože díky tomu se i já v tomto skvěle vyznám a myslím si, že je výborný učitel. A když se mě ptáte, ke komu jít na barevnou typologii, tak vám říkám Vlasta Neuwirthová, protože my toto nemůžeme dělat na obchodě, nemáme tam ty světla, které mají profesionálové a opravdu bychom stříleli od pasu, u někoho je to jasně viditelné a někdo může být mezityp a tam už nejsme schopni úplně na 100% vám říct takhle na obchodě barevnou typologii, je to opravdu znalkyně, která se tomu věnuje a my k tomu nemáme potřebné náležitosti, jako je světlo, vaše zakryté vlasy, odličený obličej, vy chodíte namalované, to už může trošičku ovlivnit a tak dále a tak dále. To jenom na vaše dotazy, ať už jste mi psali e-mailem a nebo třeba na obchodě, že se zeptáte, a co jsem za typ. To je opravdu výborná otázka. Já to mohu z lehinka typnout, ale opravdu se jedná o typ. Já vás vždy varuju, takže to ještě k barevné typologii, která mimochodem teď začíná být velmi, velmi aktuální na sociálních sítích. Pokud vám to určuje počítač, na to bych řekla pozor, lepší je opravdu jít za barvovou typoložkou, která tomu zasvětila život a opravdu ví, co dělá. Takže to trošku o barvách, protože když se tady podíváte, tak ty barvičky tady jsou. A mimo materiál na to balení, tak já mám tajný tip trik i na barvičky. Pokud nechcete, aby vám bylo horko v létě, tak nevolte úplně tmavé odstíny. Toto by si spíše já osobně vzala třeba na večeři. Ale volte ze své škály ty světlejší, protože samozřejmě, že odrážejí světlo, je to pravda a více ho rozptylují do prostoru. Takže pokud vás čeká horký den, ať už je to ve městě, anebo teda na dovolené, tak volte ze svého spektra barev určitě ty světlejší. Mezi světlejší pro zimní typ může patřit třeba tato zelená, každopádně je to letní barvička z letního studeného spektra. Já tuto barvu neskutečně miluji, protože ta barva je svěží, je zajímavá, jen tak ji nepotkáte a výborně vypadá na opáleném těle. Jsou to šaty z dílny Soukomfy, které jsou kratší nad kolena, mají teda i nádherný detail v podobě kamínkového knoflíčku, takže můžete zvolit tento typ i třeba na svatby. A mě baví teda i ten kimono rukáv, který dodává trošičku právě té uvolněnosti, té vzdušnosti. Lehonká gumička, která se nezařízne úplně do pasu, no a vidíte, že máme dvě barvičky, takže něco snovějšího, pudrovějšího, za mě opravdu tyto šaty třeba, kdo má požadavek na svatby v takových těch nude odstínech, neutrálních, tak to je skvělá volba. A kdo teda může si dovolit výraznější odstín, tak já bych vlastně osobně ani nevěděla, které z nich. No a které z nich, tak se pojďte podívat na video a řekněte si, které mi slušely více. Get ready, get ready, get ready, get ready.
Řekli jsme si, že výborným materiálem je len. Doporučuji Nidenmark, Kiru, anebo teda skvělou kombinaci bavlny a lnu ze značky jsou Comfy. Každopádně řekli jsme si viskóza. Viskóza v určitých materiálech, v určitém struktuře je skvělou volbou, výborně se udělá rulička, můžete dát do kufru a jedete. No a potom jsou saténové viskózy, které právě mají zajímavý takový zase strukturovaný efekt. Toto je z natáčení tyto šaty a tady můžete vidět, jak byly zatíženy vlastně v převozu, opravdu v bedínce. Takže tady to vidíte v praxi, že to udělá jenom takové jemné rýškování a neproznačí se tam vůbec nic. Opět skvělé šaty na zbalení do kufru, jsou lehonké, vzdušné, padavé, ramínka nastavitelná, takže hloubka výstřihu je čistě na vás a tyto šaty i skvěle vypadají na nižších postavách. A u nich se zmíním také o tom, co jsem vám chtěla říct jako trik tip číslo 3. Milé ženy, které milujete vyštíhlené siluety, jako fajn, ale když je těch 30 stupňů plus, tak není nic lepšího než uvolněnost, aby pod oděvem a vaší pokožkou vznikal prostor, kde proudí vzduch. Tím pádem se pořád to tělo ochlazuje. Když dáme nějakou látku přímo na tělo, tak ideální je opravdu ten len. A vy sami víte, že len většinou nepruží, takže zase by to chtělo trošičku materiálu. Ať ta pokožka dýchá, ať je ochlazována. Není dobré se narvat úplně do úzkého trička, bude vám prostě horko. Takže to je další věc. Vnímejte na léto trošičku jinak střihy. No a tady tyto šaty teda za mě poklad do skříně a zvlášť výborně vypadají na opálených pokožkách. A máme tady saténový skvost. Pozor, satén už je trošičku náročnější právě na složení do kufru, musí se to umět. Tady vidíte, že už vznikly třeba v bedince schválně, ty sklady jsem tam nechala, abyste je viděli. Takže je potřeba to opravdu zarolovat pečlivě a třeba i stáhnout ještě provázkem, který ale nebude ostrý. Takže normálně třeba s tuhou to omotat. A nebo moje kamarádka to vždycky balila do ručníku nebo do osušky. Taky dobrý tip, jak odvést tyto šaty na dovolenou prostě rovné. To znamená, složíte na půl, zamotáte do osušky a oni opravdu budou rovné. Takže to jsou takové malé typy triky a za mě šaty, které můžete vzít i na večeři, můžete vzít i prostě na nějakou větší událost, protože jsou to šaty dle posledních aktuálních módních typů triků rad. Špagetová ramínka, hlubší kruhový výstřih i na zádech, i vepředu, dole volán, jinak čisté, minimalistické, no prostě krásné. S vámi podělím, tak je takový kaftanový střih, je rovný a má rozpadky po stranách. Takže velice vhodná záležitost pro nižší postavy, pro ženy, které chtějí trošičku schovat partii bříška, partii tady
této oblasti, protože díky tomu, že ten pásek vykouzlí tady takové sklady, vypadá to velmi hezky, linie zůstane čistá. No a máme tu návrat trošičku do 90., 80., 90. let, kde je výrazný lesk, výrazná barva a ještě zvířecí potisk. Jsou to šaty, které jsou opravdu s kvostem skříně, mohou být i na události, jako je svatba, a nebo například oslava. A já si myslím, že už jsme se nachýlili ke konci. Ne, já si nemyslím, já už to vím. Je mi to velmi líto, nic víc pro vás už nemám. Každopádně aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Líbil se vám pořad? Líbily se vám informace, jak třeba zabalit šaty do ručníku? Dejte like, protože pro nás je to odměna, pro nás je to radost a my to prostě potřebujeme proto, aby jsme se dostali k více a více lidem a vy takto odměníte naši práci, ať už u nás nakupujete na stránkách a nebo u svých prodejců někde ve městech, vesničkách, u svých oblíbených a sledujete nás třeba jenom pro potěšení. Takže my vám děkujeme za like, my vám děkujeme za odběr kanálu, což je to, když kliknete tady na to kolečko, které se zobrazí za momentík, tak se jen tak nezbavíte naší účasti ve vašem telefonu nebo třeba na televizi. Mnoho z vás nás sleduje i v televizi, takže zdravím všechny, kteří jsou s námi třeba od začátku. Velice mě to těší. A my se opět uvidíme příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez mola z La Gabrielu. Mějte se krásně. Naschledanou.